Takže jenom jsem nenašla předtím tu důvěru, jako s kým bych jela, sama jsem se neodvážila. A jsem moc ráda, že vlastně mě moji důvěru získal Tom se Sandrou. A během toho týdenního pobytu ani na okamžik nesklamali. A vlastně poušť mi dala to, co jsem vlastně chtěla. Chtěla jsem zažít prostor, chtěla jsem zažít ticho, klid. A vlastně tak jako podařit se zase úplně navázat nějak vztah v sobě, sama k sobě získat pevnost. Sama v sobě navázat pevnost i s pouští. I když se zdá, že je suchá, nehostinná, je neuvěřitelně živá. A to je něco, co mě na ní baví, je neustále v pohybu. Ale je jinak v pohybu, než třeba u nás doma. Takže to se mi vlastně stalo, to se mi naplnilo. Ani jsem netušila, že by to mohlo být takhle krásný. A co mi vzala, když to tak vezmu, tak jako mě vzala i řadu předsudků, obav. Jednak o sobě samé, že tenhle pobyt nezvládnu, protože už jsem starší dáma. A trošku jsem měla i takovou nedůvěru i k arabskému světu. K beduínům ani ne, ale spíš tomu arabskému světu. A musím říct, že ty beduíni zase mi ukázali, co to je mužství. Takový to skutečný mužství. A že v tomhle týhletý druhý stránce, v té polaritě, se mi je zase dobře, jako stojí v mém ženství. A co bych chtěla vzkázat? Je dobrý za svými sny. A to přeju každému. To je vše.